Už jsi slyšel o afterparty Miss České republiky? Bude tady Ox Club Prague, středa 18. října od 22 hodin. Přijď s námi oslavit nové vítězky a zažít stejnou party jako minulé. Živá kapela Elan Revival, skvělí DJové a finalistky z posledních 5 let. Velká afterparty Miss České republiky. Těšíme se na vás.